Takže zdar. Vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme nebo nevím, jestli to je nová hra, poměrně nová hra 2.9., což je, dneska tady byl update a záhadně to boostlo lidi. Hraje to 100 000 lidí, jmenuje se to Fishit. Je to něco jako Fish, jestli si pamatujete na tu hru. Za 300 si koupím loď. Ano, je to lepší Fish, kvůli, když to takhle hodíte, tak koukejte jo. Nemusíte klikat, rovnou vám to chytí a jenom klikáte a chytíte rybu. Tady je autofishing, tak to si děláš srandu, to až moc prodáme. 520 na coinu, Uberu. Víte co, máme rovnou jenom tamhle, to bude za teď stačit, tak zkusíme v oceánu jen tak prostě na random. Ale kdo si nevzdává, neprohraje. Kam on rybaří úplně jako hustý, jaktože rybaří vole lodí. Máme tady asi 50 ryb, zhruba. Ty kokos, no jo. 4000. Koupíme za 3. Máte nějaký ten event, jsem koukal. A to je jako Ghost Worm, že máte 1 k milionu. A je to limited time a je to admin event. Nevím, co si pod tím mám představit, ale uvidíme. OK, máme 151 ryb. Dobře. 101 epickou. A jinak v ostatní rare, uncommon, a většinu jich je obyčejných. Kam? 10 000. No, to není moc. Ale já jsem tady připravil pár kódů. Store a dole, jo, redeem code. Tohle. Luck Potion 2. 100 milionů. A Mutation 1 Potion. OK. Nám chybí 5000. Když nám chybí 5000, to rychle vyřešíme. A mám to. Milion kouzlo střihu. 15 000. Berto. Jsme naprosto chudí. Ale jdeme to odzkoušet. Když máme ještě Luck Potion. Jo, zapnu jsem si ten Luck Potion. Kdyby to
novou loď než tuhle kocápku. Tady taky nejsou ty lodi, co ten týpek má. Teď to opravdu asi budeme muset na nějaký jiný ostrov. Zkusíme to jenom takhle hodit, jenom málo. Ok, jde. Jenom to na malý nadhození. A tady se nám zase chargeou jednou za 40. Jednou za 40 nám padne něco dobrýho. Kolik dostaneme za 11 ryb, to by mě docela zajímalo. 1000. Pohoda. Sharkhand nejedeme. To je tedy rada. Takže dneska jsme si ukázali hru Fishit. Asi uděláme ještě druhý díl nebo víc dílů, protože mě to fakt chytlo. Dejte odběr, like, značek, sdílejte, komentujte a budu rád, když mi napíšete nějaký tipy a čus.